Čau, Pavel Lílek a tohle video budu věnovat GoPro Hero 12 a DJI Osmo 4, Osmo Action 4, abych byl úplně přesný. O co mi jde? Jde mi vlastně o to otestovat si na vlastní kůži obě dvě nejnovější kamery, protože GoPro Hero 11 srovnává s DJI Action 4, mi přišlo fakt jako úplně tupý a zbytečný, takže jdeme na to. Co jsem si vlastně připravil je, vzal jsem si kolo, jsem v Kunratickém lese. Výhodou tady tohohle prostředí je, že tady budeme střídat tmavý a světlý podnebí, respektive podnebí. Budeme tady střídat tmavý a světlý prostředí, ve kterým si vlastně ukážu, nebo ve kterým vlastně zjistím, která ta kamera má lepší obraz. Teď natáčím na obě dvě, nebudu říkat vůbec, která je která, potom to nějakým způsobem sestříhám, tak aby to prostě dávalo smysl. A protože nejsem zastánce toho, že s kamerou budu chodit po městě a říkat vám, jak je hrozně super a tahle je špatná, tak jsem se rozhodl právě vzít si kolo a projet si tady trošku nějaký terén, aby tam byla vidět i ta stabilizace a hlavně nějaký akční přechody, nebo prostě ať to má nějakou dynamiku, ať to není jenom o povídání, takže čau. Ještě do toho vstoupím, protože jsem chtěl potom testovat i zvuk, protože spoustu lidí říkalo, že GoPro Hero 12 nebo respektive 11 má špatný zvuk oproti DJI Action 4. Já jsem to ještě nesrovnával, to znamená, teď tady ještě budu chvilku povídat, mezi tím to budu přepínat ty videa, tak jak to znáte, aby jsme si mohli říct, která kamera má lepší zvuk. Mně osobně zvuk u kamery úplně nehraje hlavní roli, protože tady se na mě něco nespadne, protože stejně zvuk se dává dolů, dává se pod video nějaký hudební podkres a je to pro mě takový atraktivnější, zajímavější, než poslouchat sám sebe. Samozřejmě pokud někdo používá GoPro jako blogovací kameru, tak se chce slyšet a pak už tam je samozřejmě o něčem jiným. Proto teď ještě chvilku budu povídat. Co se týče povídání, já si myslím, že ještě ten, kdo vlastně s tou kamerou chce nějak blogovat, tak buď to používá nějaký externí mikrofony, případně ono se dá dneska v těch aplikacích, ať je to Final Cut nebo jakýkoliv jiný video editor, tak se tam dá nastavovat a ladit zvuk, takže i z příšerného zvuku se dá udělat hezký video. Teď mě jenom zhráží jedna věc a natáčím vlastně na obě dvě kamery a zatímco GoPro Hero 12 mi už chcípl vlastně přední displej a nemůžu do něho ťuknout, tak DJI Action 4 jede furt dál, takže to je takový malý poznatek, že když se člověk chce natáčet a chce se na sebe koukat, tak úplně nerozumím tomu, proč se tam ten displej zhasne, byť se to dá určitě nastavit, v nastavení vlastně za jak dlouho se ten přední displej vypne, ale je to vlastně poprvé, co používám na koukání přední displej a hrozně se mi líbí možnost ovládání kamery přes ten displej. Docela jsem si na to zvykl během pár chvil, takže docela velký plus pro DJI Osmo Action 4. Takže jdeme na nějaký ty videa, zatím čau. Ne, tohle nejsou akční videa. Tak já teď zkusím ještě chvilku povídání během takové menší jízdy, jenom kvůli testování nějakého zvuku. Ačkoliv jsem teda řekl, že úplně nejsem zastáncem nahrávat zvuk, nebo respektive používat zvuk z kamery, ale prostě ho stáhnout, dát tam nějaký hudební podkres, který prostě tomu videu dá dynamičnost, dá to nějaký prostě hezký zvukový efekt, takže každopádně zkouška hlasu 1, 2, 3, 4, 5. Zkusím se víc rozjet.
Co se týče vlastně fyzického porovnání, tak tomu se budu věnovat asi potom u počítače, nebudu zbytečně o tom povídat na kole. Každopádně GoPro Hero 12, jak všichni víme, je stejná jako 11, 10. A u DJI Osmo Action 4 tam jsou věci, které mi trošku jako vadí, nevadí, ale hlavně, které si myslím, že nejsou úplně jako dobře vymyšlený z pozice té životnosti té kamery, protože je to akční kamera a pokud s tím fakt někdo natáčí v obýváku, tak tam prostě hrozí nějaký ty rizika poškození a pokud vám flákne GoPro Hero 12, 11, 10, v podstatě úplně jakákoliv, tak ta konstrukce je taková, že ta kamera by měla jako přežít. Ale u té konstrukce DJI Osmo Action 4 mám takový pocit, že už jenom když se podíváte na tu čočku, tak to nebude úplně to nejlepší, co vlastně mohlo DJI udělat z pohledu životnosti, ale na to se ještě každopádně podíváme. Nicméně já teď tady přijíždím na takovou trošku drnčitou cestu, což vlastně asi nevadí, když zkouším, akorát se třeba nevybiju na tom kole, ale no uvidíme sami. Já tady teďkom ještě pojedu na takový zajímavý výhled. Ti, co jsou z Prahy, tak určitě tuší, kde jsem. Nebo ti, co někdy tady aspoň minimálně jednou byli. Já to natočím. Jinak Konratický les, kdyby někdo nevěděl. Fakt boží na kole. Sluníčko. A to je vlastně ta věc, která mě taky hodně zajímá, jak si to pohraje vlastně se sluníčkem nebo se změnou těch světelných podmínek, protože u GoPro jsme byli trošku zvyklí, že když to bylo trošku moc nebo když to bylo víc tmavý, tak ty záběry stály prostě za prdno, zatímco u DJI jsem viděl u 4 teda v rámci nějakých videí, že by to mohlo být relativně fajn, takže uvidíme, no. Já se odsaď teďkom odprdelím a zkusím time warp. Uvidím, kde bude lepší stabilita, jak to bude vypadat líp a pak ještě natočím nějaký záběry z kola a pak se to celý sestříhá a rozhodnutí mý uslyšíte, ale to závěrečný to bude vždycky pouze jenom na vás, protože vy si do toho vkládáte svoje peníze a vy rozhodnete, které značce dáte přednost. Takže zatím ahoj. Tak, pojďme si říct, která kamera je vlastně která. U snímku, kde je vlastně označení 1, tak je to DJI Osmo Action 4 a v momentě, kdy se vlastně tam je označený 2, tak je to GoPro Hero 12. Která kamera je lepší? Pokud se zeptáte na tohle otázku, tak je to dost těžký na to odpovědět. Každopádně, pokud se bavíme o tom, která kamera má 100% lepší zvuk, je to určitě DJI Osmo Action 4 a to jste asi už poznali z těch videí. Co se týče vlastně těch dalších věcí, jako je obraz, tak je to hodně specifický. Možná jste si sami všimli, že pokud jsem jel na kole v nějaké rychlosti, tak DJI Osmo Action 4 měla lepší světelnost, ale bylo tam strašně šumu a ta stabilizace nebyla vůbec dobrá za mě, pokud jsem to srovnával s tou GoPro Hero 12. Naopak GoPro Hero 12 neměla tak úplně hezký barvy, respektive pokud jsem byl někde ve stínu, tak to nebylo vůbec jako pěkný, ten zvuk byl za mě až jako oproti Osmo Action 4 šílený, takže vlastně fakt
z toho vyplývá to, že co budete dělat, to musíte upřednostnit. Zvuk, jednoznačně DJI Osmo Action 4, stabilizace GoPro Hero 12, lepší barvy v horších podmínkách je DJI Osmo Action 4, ale je tam dost šumu a to vlastně vás tak jako navede postupně k tomu, že si vyberete kameru podle té aktivity, kterou vlastně chcete dělat. Co se mi líbilo víc je defaultní nastavení barev u GoPro Hero 12, kdy ty barvy jsou prostě živější a je to takový prostě atraktivnější, než byly ty barvy DJI Osmo Action 4, ale na druhou stranu v momentě, kdy tam ty podmínky nebyly až tak úplně dobrý, tak zase DJI Osmo Action 4 byla lepší. Za předpokladu, že jsem jel pomalu na kole, když jsem třeba testoval ten zvuk za jízdy na kole, tak tam ten obraz i zvuk byl lepší na Osmo Action 4, ale pokud jsem jel už jako větší rychlostí, tak to prostě dobrý nebylo. To znamená, pokud chcete vybírat kameru podle té kvality, tak se fakt musíte rozhodnout, co budete dělat. Takže to je vlastně první odpověď na to, která kamera je lepší. Já si myslím, že ani jedna, což je docela mrzí, není takový ten jednoznačný vítěz a fakt záleží na tom, co budete dělat. Druhý bod, kterýmu se chci věnovat, je ovládání kamery. Asi vlastně pokud jste doteďka měli jenom GoPro Hero 12, 11 a starší modely, tak ono to ovládání není úplně zlý, ale v momentě, kdy dáte do ruky DJI Osmo Action 4, tak zjistíte, že to ovládání je mnohem jednodušší. Za prvé, to menu je líp poskládaný, je to takový, jako všechno máte hned po ruce, nemusíte překlikávat do různých nastavení, máte to tam prostě jednoduše. A hlavně ty dotykové plochy nebo ty tlačítka, když to jednoduše řeknu, tak pokud máte větší prsty třeba jako já, tak se vám líp ovládají, protože ta plocha tam je prostě větší. Takže v tomhle vede DJI Osmo Action 4, byť GoPro Hero 12 udělala nějaký update a je to líp čitelný a líp se to ovládá, což si myslím, že by teoreticky pomocí updateu mohli udělat i pro 10, 11, 9, vlastně velikostně stejné kamery, takže uvidíme, jestli s tím přijdou. Každopádně ovládání i v rámci toho, že vlastně na Osmo Action 4 máte ten přední dotykový displej, což vám prostě pomáhá fakt jako, až jsem si říkal, že to je fakt návykový, takže v ovládání je ta kamera lepší u DJI Osmo Action 4. V třetím bodě jsem se díval na vlastně funkční tlačítka, respektive funkční. Máme tady spoušť a máme tady zapínání. Ten, kdo si pamatuje GoPro Hero 7, tak ví, že to zapínací tlačítko se časem jako prodřelo tak, že vlastně jste přišli o vodotěsnost i prachuzdornost. Tady to tlačítko, respektive proč to říkám, je, že u DJI Osmo Action 4 je to tlačítko hrozně tuhý. Připomíná mi to fakt tu GoPro Hero 7 a obávám se, že prostě při pravidelném spouštění se to tlačítko taky prodře. Navíc je to oproti, já to zkusím ukázat, oproti třeba to zaměřit tak, oproti GoPro Hero 12 je to tlačítko prostě menší a ta dotyková plocha je prostě taková úplně nepřirozená, nebo nepřirozeně malinká za mě, pokud používám GoPro Hero 11 a starší modely, tak to mi dělá problém. Navíc tam není takový ten efekt lupnutí, to znamená, pokud já na tu kameru nekoukám a zapnu ji, tak já nevím, jestli jsem to zmáčkl dostatečně, jestli se to zaplo nebo nezaplo. U GoPro Hero kamer tam prostě je takový to lupnutí, díky kterému zjistíte, i když byste zavřeli oči, jestli jste to zapli nebo ne. To lupnutí je tady potom nahoře už jako cítit u DJI Osmo Action 4, ale na druhou stranu zase je to strašně tuhý a nevím úplně, jestli jsem to zmáčkal, když budu mít na ruce třeba rukavice, tak to bude za mě jako špatně, takže pokud se bavím o ovládání pomocí mechanických tlačítek, tak GoPro Hero 12 jednoznačně vítěz. Čtvrtý bod je jednoznačně konstrukce kamery. Já jsem to říkal i v tom videu, ty kamery jsou hodně podobné, když se na to podíváte. Co mi vadí a jako fakt vadí je ta krytka čočky u DJI Osmo Action 4. Je to kvůli tomu, že ona, no nevím, jestli to bude takhle vidět, ale jestli to zaostří. Bohužel, ale ta krytka čočky, a tady nemusím s tím ladit, tak ta krytka čočky vyčnívá třeba 2 mm na každé straně, jak tady, tak tady. Když jsem se díval na nějaký videa, tak jsem dost viděl, že to lidi mají obouchaný, prostě tím, jak hodíte to do batohu, případně když to spadne. Pokud vám spadne GoPro Hero 12 nebo prostě jakákoliv GoPro Hero od 9 nebo jakou chcete,
tak ta čočka prostě licuje s tím krém té kamery. To znamená, že, nevím, proč mě blbne zaostření, tak, že to prostě jde na celou plochu. Když to u té DJI Osmo Action 4 to prostě bude furt osekávat jenom tu krytku a je otázkou, co to vydrží a jestli nedojde zbytečných poškození kamery jenom kvůli téhleté úplně nedokonalosti. Myslím si, že ta čočka se dala posunout buď to víc do těla, nebo zvětšit na každé straně o 2 mm prostě to tělo, ale tohle je věc, která mi prostě jednoduše vadí, protože je to akční kamera a hrozí tam ty pády a nechcete prostě, aby po prvním pádu jste zničili kameru, případně si zničili tu vnitřní čočku. Takže tohle je docela jako za mě palec dolů, byť to možná vypadá atraktivně, tak z funkčního hlediska z toho úplně nadšenej nejsem. Za pátý tady mám magnetický držák. Já jsem se ho tady přidal na klasickou tyčku, je to asi v podstatě jedno. Všichni z toho jsou hrozně pav, já z toho úplně nadšený nejsem. Je jasný, že ten magnet je, nebo ten klasický šroub, tady stejně se ho nezbavíte, tohle je originální od DJI, protože musíte ho přidělat vlastně k tomu příslušenství. Ale co se týče toho magnetu, tak ono to funguje tak, že ten magnet vám tu kameru k tomu přitáhne, ale ještě to není jako, že to drží. To znamená, a to se mi stalo, tohle se mi stávalo prakticky pořád, že mi to chytlo tu jednu stranu a vy to musíte zamáčknout. Jo. To znamená, není to úplně až tak jednoduchý. A jestli teď vidíte, tak teď se to snažím akorát sundat. A to je věc, která mi strašně vadí. Pokud nebudu mít rukavice, tak asi tam ten prst nějak nacpu a nějakým způsobem to prostě uvolním. Pokud budu mít rukavice, tak tady do toho nedám ten prst, ten svůj, prostě mám větší ruku a blbě se to mačká, protože vy ty packy musíte v podstatě takhle roztahovat. Jo, se to zaostřuje moje oči místo toho. To znamená, tohle se musí, já se omlouvám za to zaostřování, ale nějak mi to dneska ten foťák nebere. Místo toho bere moje oči. Jo, už to možná vidíte. Tak to vy to musíte tady tohle zmáčknout. A když to máte zmačknout na obou dvou stranách, tak je to takový zvláštní. Myslím si, že je to zajímavý krok, ale ještě to vůbec není doladěný. Chci to fakt jako doladit, protože navíc, když to budete mít třeba na helmě a budete to chtít sundat jednou rukou, což vás to prostě bude jako kdyby lákat, tak tím, jak je to takový nepraktický, tak podle mě hrozí, že vám ta kamera prostě švihne na zem kvůli tomu, že ji prostě blbě chytnete. To znamená, magnetický držák OK, ale není to úplně tak jednoduchý, tak jak to vlastně ty videa prezentují, takže to je, co se týče toho magnetického držáku. V 6. bodě se podívám na nabíječku, ze které jsem jako upřímně fakt za to jsem rád, že vůbec někdo nad tím přemýšlel, protože pokud znáte duální nabíječku od GoPro, což je tady ta kolíbka, tak víte, že když si tu nabíječku s baterkama strčíte do batohu na powerbanku, aby se vám dobily, tak ty baterky vám z toho vycvaknou, protože to prostě nedrží. Respektive, teď to samozřejmě drží a už to spadlo. Nevydrží vám to tam, drží to tam hrozně blbě a je to takový, že to prostě je, musíte to dát na stůl, abyste měli 100% jistotu, že se to bude nabíjet. Tohle je nabíječka pro 3 baterky, kterou dostanete v Adventure Combo, nebo jak tomu říkají, to znamená 3 baterky, navíc tady máte indikátor, jestli ta baterka je nabitá nebo ne. To znamená, nesáhnete omylem po baterce, kterou jste tam dali před 15 minutama a fakt vezmete tu, která je nabitá. Za prvé s tím můžete dělat, co chcete, protože vám to z toho prostě nevypadne. Dobijete 3 baterky současně a nemá to ani takový pitomej tvar, jako je tady toto. Jo, tohle je, to se mi fakt jako líbí. Co se týče životnosti baterky, já úplně jsem neměl potřebu to nějak řešit, protože prostě po nějaké hodině jízdy jsem to vždycky prostě vyměnil v obou dvou kamerách, aby jsem se pak nemusel jako v průběžně zastavovat. Takže DJI Osmo Action má rozhodně větší výdrž baterky, to je prostě daný, ale mě to osobně jako v momentě, kdy máte 2 baterky na GoPro a 2 baterky na DJI, tak mi to prostě úplně jako nevadí, neřeším to. Jo. Ale kdo chce zase mít 1 baterku nebo 2 baterky a chce mít delší životnost, tak Osmo Action je prostě někde jinde. A teď asi vlastně v závěru, když jsem se měl podívat na to, která kamera je lepší. Ještě jednou, musíte se zeptat, na co to chcete, jestli chcete lepší stabilizaci příchůzí, stabilizaci na kole, stabilizaci
na koni nebo na lyžích, jestli budete natáčet za hezkýho počasí, nebo respektive když budete mít jasno, nebo budete lítat někde v lese, kde prostě ty podmínky nejsou úplně dobrý. Na druhou stranu zase ten tmavý les rovná se, budete chtít asi jezdit třeba na kole a tam ta stabilizace prostě taková je dobrá, ale oproti GoPro Hero 12 není až tak úplně dobrá. To znamená, musíte se rozhodnout, do čeho vlastně ty své peníze zainvestujete. Já jako majitel půjčovny akčních kamer budu mít teď docela velký dilema, protože když mě někdo zavolá, kterou kameru mi doporučujete, tak já se budu muset prostě ptát, i teď jsem se ptal, ale budu se muset ptát ještě do podrobnic, co budete natáčet, co bude výsledkem, budete chtít mít zvuk, nebudete chtít mít zvuk, prostě těch otázek bude hrozně moc a už vlastně na základě tady těch informací, které budu mít, tak řeknu, hele, se teďkom šáhněte po DJI 8 Action 4, ne, teďkom šáhněte po GoPro Hero 12. Naštěstí to příslušenství je v podstatě jako držáky, nebavím se o odolných obalech, o filtrech na potápění, jinak by to mělo být plus minus všechno stejný, to znamená, myslím si, že je dobře ve finále, že když DJI Osmo Action 4 přišla, protože za rok, pokud bude chtít GoPro na tohle nějakým způsobem reagovat, ať je to větší čip, ať je to nějaké lepší uchycení, tak na tohle prostě reagovat budou muset a myslím si, že konkurence je vždycky jako zdravá, protože tu firmu to posune někam dál. Takže rozhodnutí je samozřejmě na vás. Vy mi prosím hezky napište, která kamera se vám líbí víc. Zkuste zahodit nějaký emoce, že jste třeba naštvaní na něco, na některou značku, ale když se dívají na ty videa, tak prostě která kamera je lepší nebo není. A napište mi to do komentářů určitě a pokud se vám tenhle druh videí líbí, tak mi dejte určitě odběr, ať mám nějaký feedback, že ten čas, který jsem tomu věnoval, tak byl správný. Tak se mějte zatím a ahoj.